Poslední modlitbu před touto slavnostní večeří si připravil tady Karlík. Neslavíme narození Krista Pána Spasitele. Dáváme se na modlení, ať jde Hitler do prdele. Vy jste normální sebevrazi, vy jste blázni. Tuší vůbec Vilma, do čeho ses namočil? Slyším srdíčko. Jindru Soutou právě zatklo gestapo. Já mám syna. To je naše Danuška. Holčička. Co budete dělat po válce? Já si raději nikdy nic neplánuju. Člověk aspoň nemá pocit, že ho život podvedl, ne? Vy se o nás tak staráte. Můžeš mi vysvětlit, co to je za chlapa, ke které z nich patří? Nikomu nepatří, je to rodinný přítel. No ano, 3 ženské bez mužských, k tomu 2 mimina. Co bychom si bez Jiřího pomoci počali? Obětoval jste se pro naši rodinu, to vám nikdy nezapomeneme. Já jsem si jistý, že by Jindřich na mém místě udělal to samé. Jindřich by se ale na vašem místě neměl pro koho obětovat. Manželku ani děti nemáte. Já už se nemůžu dál tvářit, že se nic neděje. Ty to vidíš a odpouštíš nám, tak ty ho máš. Co? Lustr po mamince. Co to bude za film? Budeme se na to muset kouknout.